tomto videu si řekneme, co to je zlomek, čitatel a jmenovatel. Jak zlomky zapisujeme a jak je čteme. Zlomek je matematický způsob zápisu, který nám pomáhá vyjádřit část celku. Zlomek se skládá ze dvou čísel oddělených čárkou. Horní číslo nad čarou se nazývá čitatel a dolní číslo pod čarou se nazývá jmenovatel. Čáru nazýváme zlomková čára. Zlomek 3/4 nám poté označuje 3 stejné díly z celku rozděleného na 4 stejné díly. Takový zlomek čteme jako 3/4 a můžeme ho znázornit takto pomocí obrázku. Jmenovatel, tedy dolní číslo, nám udává, na kolik stejných částí je celek rozdělen, zatímco čitatel nám potom říká, kolik částí máme z rozděleného celku vzít. Příkladem může být pizza, která se u stánku často prodává po částech rozdělených na 8 stejných částí nazývané osminy. Pokud tedy máme pizzu rozdělenou na 8 stejných dílů a já bych snědl 3 díly, zlomek pro tuto situaci by byl 3 osminy, které bychom zapsali jako 3/8. Pokud bych snědl 4 díly pizzy, pak bych snědl 4 osminy pizzy. Pokud bych snědl 5 dílů, pak bych snědl 5 osmin a podobně. Ve zlomku se tedy vždy udávají dvě čísla. První číslo jmenovatel pod zlomkovou čárou říká, na kolik stejných dílů je jeden celek rozdělen. Druhé číslo čitatel nad zlomkovou čárou říká, kolik stejných dílů z tohoto celku je třeba si vzít. Zlomky se využívají v mnoha oblastech, kde jedním z nich je jídlo a vaření. Kromě dělení pis na části dělíme například dort nebo čokoládu. Kromě vaření se zlomky můžeme setkat při ředění roztoků, například vody s octem, rozdělení množství peněz či například dělení lidí ve skupině. Zlomky čteme následujícím způsobem. Nejprve přečteme číslo z čitatele a následně číslo z jmenovatele, akorát s příponou iny, jako například třetiny, čtvrtiny, pětiny, šestiny a tak dále. Vyzkoušíme si to v úloze číslo 1, kde máme přečíst následujících 6 zlomků, určit jejich čitatel a jejich jmenovatel. První zlomek čteme jako 3/5. Jak jsme si říkali, čitatel přečteme jako číslo 3 a ve jmenovateli k číslu 5 přidáme příponu iny, tedy pětiny. Druhý zlomek přečteme jako 2/11. Horní číslo čitatel je 2 a jmenovatel 11. Třetí zlomek přečteme jako 1/10. Horní číslo čitatel je 1 a jmenovatel 10. Čtvrtý zlomek přečteme jako 1/2. Horní číslo čitatel je 1 a jmenovatel 2. Dvojku tedy nečteme jako dvojtiny nebo dvojiny, ale používáme slovo půl, tedy poloviny. Pátý zlomek přečteme jako 9 osmin. Horní číslo čitatel je 9 a jmenovatel je 8. Poslední šestý zlomek přečteme jako 5 setin. Horní číslo čitatel je 5 a jmenovatel zlomku je 100. Stovku tedy čteme a zapisujeme jako setina. Kdyby byl jmenovatel 101, již ji čteme jako 101. Tím bychom měli hotovou úlohu číslo 1. V druhé úloze budeme postupovat opačně. Tentokrát známe slovní zápis zlomku a budeme se zlomek snažit zapsat pomocí dvojice čísel a zlomkové čáry. V podúloze A máme znázornit 8 sedmin. Do čitatele tedy napíšeme číslo 8 a do jmenovatele číslo 7. Obě čísla čitatel a jmenovatel oddělíme zlomkovou čárou. V podúloze B máme znázornit 3 poloviny. Do čitatele tedy napíšeme číslo 3 a do jmenovatele číslo 2. V podúloze C máme znázornit 5 jednin. Do čitatele tedy napíšeme číslo 5 a do jmenovatele číslo 1. V podúloze D máme znázornit 6 patnáctin. Do čitatele tedy napíšeme číslo 6 a do jmenovatele číslo 15. V podúloze E zapíšeme 8 šestadvacetin jako 8 zlomková čára 26. V podúloze F napíšeme do čitatele číslo 33 a do jmenovatele číslo 46. Tím bychom měli hotovou úlohu číslo 2. V úloze číslo 3 máme přiřadit následující zlomky k vhodnému obrázku. První zlomek jsou 2 šestiny. Podíváme se tedy na obrázky a zjistíme, který obrázek je složen ze 6 dílů. V tomto případě je to obrázek B nebo obrázek E, vzhledem k tomu, že vybarvené jsou v obrázku B pouze 2 díly, z toho důvodu 2 šestiny odpovídají obrázku B. Další zlomek 5 šestin musí odpovídat obrázku E, další zlomek 2 čtvrtiny přiřadíme k obrázku, který je tvořen 4 díly. Může to být tedy obrázek A nebo obrázek C. Vzhledem k tomu, že v obrázku A jsou vybarvené 2 díly, přiřadíme zlomek 2 čtvrtiny k obrázku A a 3 čtvrtiny k obrázku C. Poslední zlomek 2 sedminy přiřadíme k obrázku D, protože se obrázek skládá ze 7 dílů, z nichž pouze 2 díly jsou vybarvené. Tím bychom měli hotovou úlohu číslo 3. Ve čtvrté úloze máme následující zadání. Na obrázku je znázorněna šachovnice se šachovými figurkami v základním postavení. Spočítej, kolik polí má šachovnice a vyjádři zlomkem část šachovnice za A obsazenou všemi figurkami, za B neobsazenou figurkami, za C obsazenou bílými figurkami
a za D obsazenou figurkami koně. Nejprve si spočítáme, kolik polí na šachovnici máme. Vzhledem k tomu, že máme 8 polí svisle a 8 polí vodorovně, dostáváme, že na šachovnici je celkem 8x8 polí, tedy 64 polí. Ale spočítáme počet, které zabírají všechny figurky. Figurky celkem zabírají 4 řady, tedy dostáváme 4x8 polí, takže dostáváme 32 polí. Zlomkem můžeme tedy vyjádřit, že figurky zabírají 32/64 polí šachovnice. V podúloze B máme rozhodnout, kolik polí na celé šachovnici zabírají neobsazená pole. Můžeme si povšimnout, že je jich opět stejné množství, 4 řady po 8 polích, čímž dostáváme 8x4, a tedy 32 polí. Zlomkem můžeme vyjádřit, že prázdných polí je 32/64 šachovnice. V podúloze C máme rozhodnout, kolik polí zabírají bílé figurky. Figurky celkem zabírají 2 řady, tedy dostáváme 2x8, takže dostáváme 16 polí. Zlomkem můžeme tedy vyjádřit, že bílé figurky zabírají 16/64 polí šachovnice. V podúloze D máme rozhodnout, kolik polí zabírají koně. Figurky koně jsou na šachovnici 2 bílí a černí, tedy celkem 4. Zlomkem můžeme tedy vyjádřit, že koně zabírají 4/64 polí šachovnice. Tím máme hotovou úlohu číslo 4. Slovní úloha 5 je následující. V jedné základní škole si v 7. třídě na začátku roku každý žák vybírá jako druhý cizí jazyk buď němčinu nebo francouzštinu. Němčinu si vybralo 13 žáků a francouzštinu o 2 žáky méně. Vyjádři zlomkem, kolik žáků si vybralo němčinu a kolik si vybralo francouzštinu. Zapíšeme si tedy, co víme, abychom zjistili ostatní věci, které potřebujeme. Němčinu si vybralo 13 žáků. Francouzštinu si vybralo o 2 méně žáků, to znamená, že si ji vybralo 13 minus 2, tedy 11 žáků. Celkový počet žáků ve třídě je součet těch, co chodí na němčinu a francouzštinu, tedy 13 plus 11, což dá dohromady 24 žáků. Jmenovatel obou zlomků bude 24, protože to vyjadřuje jeden celek. Němčinu si tedy vybralo 13 24 žáků a francouzštinu si vybralo 11 24 žáků. Čímž máme hotovou úlohu číslo 5. V úloze číslo 6 máme za úkol zjistit následující. Řidič kamionu má urazit cestu 350 km. Po 3/5 trasy si dal řidič přestávku. Urči, kolik kilometrů řidič za A již urazil do přestávky? Za B. Má ještě urazit po přestávce. Zlomkem můžeme vyjádřit, že řidič urazil 3/5 trasy a má ještě urazit zbytek, to znamená, že mu zbývá právě 2/5 trasy. Nejprve musíme zjistit, jaké části odpovídá jeden díl trasy. To znamená, že 1/5 z 350 km určíme tak, že 350 vydělíme 5, čímž dostaneme 70 km. Jeden díl trasy je tedy 70 km. Řidič urazil 3 díly této trasy, proto vynásobením 70 x 3 dostáváme výsledek 210 km. To je cesta, kterou řidič zatím urazil. Zbývá mu tedy ještě urazit 2 díly trasy, což odpovídá číslu 2x70, což se rovná 140 km. Z toho důvodu řidič již urazil 210 km. A ještě mu zbývá dalších 140 km urazit. Tím máme hotovou úlohu číslo 6. Co si z tohoto videa odnést? Vy byste si odnést, co to je zlomek, že se skládá ze 2 čísel čitatele a jmenovatele odděleného zlomkovou čarou. Ale byste měli umět zlomek zapsat a zlomek přečíst. To je pro toto video vše.